Ahojky krásky, vítám vás u dnešního videa a dneska to budou oblíbenci, ale prdlajs. Znova. Ahojky krásky, vítám vás u dnešního videa a dneska to budou nákupy, docela velký nákupy za květen a kousek dubna ještě zbylo, takže se to můžeme pustit. Takže mám tu toho poměrně dost, řekla bych, a nevím, čím mám začít. Jako první teda asi začnu tady tou paletkou, kterou jste už mohli vidět. Samostatný video tady na tuhle paletku je v Makeup Revolution a je to Redemption Palette Essentials Matte. Je skvělá, fakt se z ní dobře pracuje a více můžete podívat buď na blogu, na fotky tady tyhletý paletky i swatche. A nebo celkově jenom to video, který se zaměřuje tady na tu paletku a recenzi a spoče naživo. Takže stála 200 a je právě z Rossmana, že tam teďka dali nějaký výrobky tady tý Makeup Revolution, takže jsem tam nemusela naklusat a nějakou si vybrat. Takže tuhle. Dál jsem byla v DMku a tam jsem si teda nakoupila docela požehnaný množství věcí na mě. Za tenhle měsíc fakt docela rozšoupla, řekla bych. No. A jako první tady mám tady tenhle ten deodorant od Balei. Je to zvoní kokosu, já kokos miluju, fakt ho snesu ve všem, ne na jídlo. Nesnáším jídle kokos, to je divný, ale miluju vůni kokosu úplně strašně moc. Takže jsem si koupila tenhle deodorant a je fakt úplně moc voňavej. Líbí se mi strašně to balení, vypadá fakt takový letní, úplně k moři dělaný. Fakt. A kdo to dusí? Dobrý. Takže tohle je úplně super. A fakt, jako, když si to nastříkám i trochu přes oblečení, tak to fakt dlouho voní. Takže taky super. A jenom za nějakých 40 korun, tuším, nevím. Pak, ano, miluji kokos. A tak jsem si vzala i tady to kokosový hydratační mlíko, tělový. A je toho nějak hodně, 400 ml dokonce, takže to je fakt docela veliký. Božsky to voní, krásně to hydratuje, není to hutný, takže se to dobře roztírá, rychle se to vsakuje. A božsky to voní hlavně, takže to je nejdůležitější, prostě musí to krásně vonět a tohle fakt nádherně voní, takže já, která jako úplně mě nebaví hrozně se mazat, i když mám hrozně moc tělových mlík, protože miluju tu jejich vůni, ale moc je nepoužívám, protože mě to prostě nebaví na sebe patlat, ale tohle mě fakt donutilo, protože se s tím dobře pracuje, je to rychlý a krásně voňavý. A taky jenom za nějaké 40 korun ruším. Pak jsem si vzala zase do zásoby tady můj oblíbený suchý šampon od Swiss Eau Paire. Ten je prostě boží, nedusí, jako ten jedno od Balei, ten je úplně na prd. Tady ten je super, ty vlasy fakt jako jsou takový objemný, jak umytý čerstvě, nadechaný, fakt ten mám hrozně ráda, takže ten jsem si koupila už po druhý. Mě strašně lákala tady ta věcička, už strašně dlouho jsem to viděla u několika zahraničních youtuberek a ono se to už dostalo konečně i k nám a je to tady ta Baby Skin od Maybelline, je to nějaká báze, která by měla vlastně vyhalazovat pory, tuším. Je fakt úplně, já jsem nikdy neměla podkladovou bázi a je to pro mě takový nový, fakt úplně krásně zjemný pleť, úplně má to jak dětskou prdelku, to je strašně taková zvláštní konzistence, taková silikonová, úplně strašně jemnou pleť to udělá. A vůbec to na té pleti není vidět, ale když přesto předejde, to je prostě úplně takový zvláštní, to jsem fakt jako nikdy nezažila, takže pro mě je to taková jako wow bomba. Takže a fakt ten make-up se na tom líp rozetře, mám teďka úplně jemnou pleť a úplně takovou vyhlazenou, úplně superovou a sehnala jsem ho teda v akci za 170 korun, tuším.
Takže jsem to musela nevzít. Jsem to naházela do košíku všechno. Pak jsem si dlouho dělala zálusk na ty nový laky od Rita Ora. A vzala jsem si teda tady tyhle ty dva, protože takový odstín ve svý sbírce ještě nemám. Tenhle je v odstínu 498 Rain Go Away. Takhle je to taková studená hnědošedá. Mám ho teďka na nechtech. To je prostě taková originální barva, kterou fakt jako nemám ještě. Takže jsem musela vzít, jo? Vypadá, mi se fakt hezky, mě se to líbí. Hlavně když mám ten samoopalovák, tak to prostě vypadá moc pěkně. A líbí se mi hrozně ten detail těch kytiček, to je prostě nádherný. Takže super. A tady ten druhej, to je taková krásná broskvová barvička, kterou taky ještě ve svý sbírce nemám. A tohle v odstínu píčela. Dobrý název. Ale ano, v angličtině to sedí, jinak ne. Takže to je moc krásná barvička. A dál jsem si tam ještě vzala v akci, tady to bylo taky v akci, a vzala jsem si tady ten, víš, to má strašně rozkošnou lahvičku, to je miniaturní, neonovej lak od Dermacool. Takhle vypadá, že je červený, ale je to fakt taková úplně sitá, neonová, růžová. Je to fakt růžový, jo, ale takhle to vypadá červený a strašně to svítí. V tom obchodě jako to vypadalo úplně jinak, než jako prostě já jsem tam to bylo pod zářivkama, to vypadalo úplně jinak, říkám, jo, pěkná barvička, ale teď, když to vidím na světlo, to je ještě úžasnější barvička, takže moc se těším, až to vyzkouším. Nevím teda, jestli pod to dám bílej lak, nebo ne. Uvidím. Ukaž to, jakou má konzistenci. Tenhle bych zrovna mohl kryt sám, protože já mám zelený, tady tenhle neonový a ten teda sám o sobě nekryje, ale tady to mi nepřijde tak vodový, takže ten by mohl být trošku lepší. A je teda v odstínu, moment, ještě Neon Love. A pak jsem si tam ještě vzala z nějaký nový kolekce od Essence, nebo nevím, jestli je nová, ale já jsem to teda ještě nevěděla, takže teďka. A je to z kolekce Brit Tea. A je to tvářenka v odstínu Terrific Garden Party, 01. To je prostě nádherná tvářenka. Ona má prostě na sobě takový relief růžiček, takových světlonkých, strašně krásný. Ta bílá má takový šimer, tady ty růžový jsou spíš matnější, takže tady to používá čistě třeba jenom jako rozjasňovač, jestli to jenom pak, to není takhle vidět, jo, ono jenom fakt na tvářích. Mám ho teďka teda na tvářích, je fakt taková jemňoučká růžovoučka, nevím, jestli bude vidět swatch, ono je to fakt takový úplně jemňoučký, ale strašně pěkná je, jo, ale světlonka, ukážu spíš tady. Fakt světlounka, přirozená, moc pěkný. Já mě se líbí i ty balení od Essence, takže jo. Pak jsem nastoupila do Kiku, kde jsem taky jak šílená běhala. Jsem se nějak rozšoupla prostě, tak jsem tam vběhla. Nevzala jsem si košík, takže Tom za mnou běhal a všechno sbíral do ruk, takže takhle šel prostě úplně s plnýma rukama, narvanýma věcma. No a jako první tady mám takovejhle krásný bloček, má na sobě takový krásný kopretinky, je to růžový, má to i záložku, tady tu gumičku a já jsem si z toho prostě udělala jakože zápisník. Takže jsem si tam udělala řádky a napsala jsem si tam prostě datumy a tak. Takže jsem si to udělala takový diářek. Takže se mi to strašně líbilo, to úplně super. Pak jsem si vzala tady tohle. To, protože já jak sleduju tu rodinku Sekony Jollies, jo, ty, oni jsou z Anglie, tak točí každodenní vlogy a právě ta youtuberka, ta Anna, tak ona vždycky nosila na ruce takový ty krásný gumičky a pak to používala i do vlasů a hrozně pěkně to vypadalo. No oni je teďka mají v Kiku, jsou to takovýhle gumičky, které můžete použít i jako náramek. Já jsem to tak v týdnu i nosila. Prostě máte to i na ruce, vám to hezky vypadá, jako nemusíte, ne, že máte na ruce gumičku, takže to vypadá jako náramek. Pak si to sundáte, máte z toho gumičku. Prostě takový všestranný využití a hrozně pěkně to vypadá. A ty gumičky jsou jako docela dobře držej, řekla bych, a ani se tolik nevytahujou. Takže ty jsou krásné, že jsem si vzala takovýhle. To je tak krásno. To je to puntíko, to taky. Ještě mám jednu někde. Tady je.
Ještě mám takovouhle. Lákovýhle vzorek. Tak si ho dám k tomu, no. A jedny stály 25 korun. Já jsem mám zde furt čeká pes. Něco se mu furt nelíbí. Pak jsem si vzala, já nevím, jestli to budu vůbec nosit, ale mě to prostě tak strašně zaujalo, že jsem si to musela koupit. Mně se to hrozně líbilo, ten vzor. A je to takováhle ta čelenka z drátku, ta bandana, nevím, jak se tomu říká. A má to takovýhle krásný kopretinky, jako teď bych, no, by se mi to možná hodilo. Že jo, uklízečka hadr. Jasně, tak. Ale mně se to prostě strašně líbilo, že třeba bych to mohla využít, nevím, třeba k nějakému tutoriálu. Nevím, hrozně se mi to líbilo, takže jsem si to vzala za nějakých asi 25 korun, takže dobrý. Pak tu mám z Kiku, tak ještě nevím, jak to úplně využiju, ale mně se to prostě líbilo. Jsou to takovýhle visící ozdůbky a jsou to takovýhle krásné kytičky s potiskem kytiček. A jsou takhle barevně štěšky, tam je taková růžová, jak vidíte všechny. Uvidím, co s tím udělám, ale mě z toho hrozně vydělá 25 korun, tak jsem to taky vzala a uvidím ještě, kam to pověsím, ale něco s tím určitě vymyslím. Pak jsem neodolala tomuhle, prostě to je rozkošný, nádherný a hodí se mi to sem. A jsou to tady ty pidími díky kyblíčky, takovýhle plechový. A já jsem z toho udělala stojánek na svíčky, protože když si do toho dáte svíčku a večer to zapálíte, tak vám to prostě na stěnu promítá tady ty krásné kytičky. Když úplně zhasnete, tak jsem ty kytičky dokonce viděla i na stěně, teda na stěně, na stropě. Fakt krásně to vypadá a je to hrozně nádherný. A roztomilý, krásný. To asi nebude to nejlepší využití, takže to jsou fakt úžasný. Dál tu mám skiku. Takovouhle krásnou svíčku, mě se hrozně líbila, zase byla růžová, takže jsem chtěla něco do pokoje zase. A je to takováhle svíčka, já už to rozbalím. Ale dárek to nebude, takže takhle, ježiš, tak krásno. Takže má v sobě takovýhle krásnýho motýlka, to je prostě úplně nádherný. Fuj, no nevoní to. Takže to je úplně, to je strašně roztomilý, to je štěstí než tomu obalu. Jsem unešená. Kam to vystavíme? To je krásný. Já tady si dělám takovou poličku krásných věcí. Protože jsem nevěděla, co jsem furt mám dát. Mně se sem nic nelíbilo. A teďka jsem začala kupovat takový růžový a bílý ozdoby a udělala jsem si to prostě něco takovýhleho a hrozně se mi to líbí tady už konečně. Bude třeba sem. Dobrý. Co tu mám dál? Pak ještě poslední věc, Kiku. Asi už poslední a ještě ne. Pak jsem si tam koupila takovýhle krásný ťapky, jsou takový hadrový a jsou to takovýhle, mají krásný puntíky vevnitř. Takový něco jako balerinky a má tu pásek, protože já mám úplně debilní nohy, to už víte, že já prostě nemůžu nosit žádný boty. Balerinky teda, nebo něco takového, buď mě dřou, nebo mě padají, nebo i když jsou malý, tak mě padají a tlačej a já nevím, já mám prostě úplně debilní nohy, ale tohle na noze drží, protože to má takhle páseček a jsou prostě pěkný, hadrový a byly jenom za 169 korun, takže myslím, že super a vypadají pěkně na noze, tak uvidím, snad mě nebudou dřít jako všechno. No a teď už snad poslední věc z Kiku. Tak jsem si koupila dva takovýhle polštáře, měli slevněný jeden za 79 korun, takže jsem si hned takže jsem si hned vzala dva a jsou to takovýhle krásný polštářky, takový jakože ombre, strašně pěkný, strašně tvrdý, ale hrozně pěkně vypadají na posteli, takže to vám pak taky ukážu v blížším pohledu, protože jsou fakt krásný a do pokoje se mi hodí, takže jsem se tady teďka tak jako dozařídila. Pak tu mám ještě jednu věc a já nevím, jestli jsem už ukazovala v minulých nákupech, ale je to tady tahletá mycí houba, se k tomu se teďka strašně ráda miju a je růžová, je krásná. A řekla bych, že tady mám nějak moc růžových věcí. No, ale je hrozně pěkná. Je, voní. Je umytá. Co tu mám dál? Jo. Pak jsem byla v Pepku.
tam mají strašně krásné ozdoby, já bych tam vykoupila všechno, mají tam krásné oblečky na děti. Dekorace, nádobí, fakt krásné věci, vybrala bych si tam toho strašně moc. Jako první je tady takovýho svícenek, který jsem si koupila až na druhý pokus a teď ho pevně držím, protože já jsem si ho přinesla z obchodu. Samozřejmě položila jsem tašku takhle na botník a ono se sesunula a spadla na zem, na beton, takže se to rozbilo, měla jsem strašně smutná, protože jsem se na to těšila, že se to zapálím. No ale pak tam naši jeli znova a koupili mi teda znova, měli poslední, protože to byla nějaký výprodej ze zimy, takže už ho neměli. Takže to je krásný a taky to promítá tady ty tečičky. Opatrně. A pak to jsem si ještě koupila v Pepku, aby toho nebylo málo, tady těch ozdob. Tak takovýhle krásný svítínek, taková lucernička, je to strašně hezký. Je tam vevnitř takovýhle jako sklo proti požáru. Tak tohle promítá úplně božsky, protože to je veliký, to se rozpromítne skoro po celém pokoji. Fakt nádherný, já vám to třeba v noci natočím, nebo až bude večer, tak vám natočím, jak to krásně všechno svítí. A uvidíte, že to je prostě bomba. Takže ten jde sem. Tak. A je to. Tak a jdeme dál. Mám tu věc z Avonu. Jedna je tady taková tuška na obočí. Chtěla jsem zkusit nějakou normální tušku na obočí, která jako kreslí vůbec. Mám tu jednu od Miss Sporty, ta je šílená. To na to musím rýt, aby to něco udělalo. A tahle fakt je super, je měkoučka. A má i dobrou barvu, mám ji teďka na obočí. Je teda takováhle vysunovací a fakt stačí jenom maličko a kreslí. Tohle bylo víc než maličko, ale fakt jako vidíte, že je krásně pigmentovaná. A není to taková ta posraná hnědá do oranžova, taková ta dozrst, ta se mi nelíbí, tu jsem právě nechtěla, bála jsem se, že taková bude. Ale ne, je to fakt taková krásná hnědá, která se mi hodí k vlasům, takže tu teďka ráda používám. Super v odstínu brown, žiby, dark brown. Pak jsem chtěla zkusit nějaký fixační spray na make-up a koupila jsem si taky tady tenhle ten od Avonu. Je takový černý, vypadá fakt jako profi, jo. A takhle prostě nastříkám a ono to zároveň krásně osvěží. A ten make-up to fakt docela zafixuje, protože cítím, jak je to něco jak lak na vlasy, akorát je to na obličeji, takže to nelepí tak moc. Prostě cítím, že to prostě za tom zasychá, ale celý den to vydrží. Všimla jsem si, že mi díl vydrží teďka tvářenka, takže snad to tak asi to funguje. Jako první se lesknu, než to zaschne. Ale je to fakt hrozně příjemný, já myslím, že na léto to bude moc příjemný. Ale nevysušuje to, což je super. Takže zatím jsem s tím spokojena. A pak jsem si koupila ještě Sadu, co tam je? Zase tělový mlíko, který nepoužívám. A pak je tam sprcháč, ty využiju, a pak je tam takový ten vonavý spray. A je to teda z vůní tady toho manga a granátový jablko, to miluju, to je krásná vůně. I ten sprcháč, i toho jsem si ještě neskoušela. Asi začnu mazat. Musím se přinutit. Musím, protože toho mám fakt moc. Takže tyhle tři věci jsou super. Pak jsem si objednávala teda dvě věci od Rioru. A jsou to teda tady tyhle ty dvě věci. Jako první je bylený šampon s pantenolem, který úplně úžasně voní. Zakrám nějak rychle ubývla. Fakt nádherně voní. Úplně tak svěže, čistě. Ne po bylinkách, já nevím, je to prostě nějaký kytky rostliny, strašně hezky to voní, tak jako přírodně, ale já nevím, jak bych to popsala, fakt strašně příjemná vůně. Ty vlasy jsou potom krásně lesklý, vidíte, že mě se hrozně teďka pěkně lesknou, to je po tom šamponu. A nemastěj se, zatím jsem s ní strašně moc spokojená, je úžasný. No a ještě jsem si koupila teda hlavní účel toho nákupu byl tady ten samoopalovák, na který jsem dneska teda psala článek na blog, takže já vám dám do popisku videa odkaz, ať se můžete podívat, jak
to dopadlo, jaké je a tak, ale taky ho miluju, prostě je skvělý. Takže tak, to může někomu stačit, ale doporučuji, je boží. Už se blížíme ke konci, nebojte. Jako další věc tady mám teda barvu od Subriny, kterou já si kupuju. Pokud se mě ptáte, čím si barvím vlasy, a je to teda tady tahleta kadeřnická barva od Subriny. Potřebujete k tomu ještě peroxid, já jsem dřív používala 6%, ale teď jsem si koupila 3% a chytá to mnohem líp. Já jsem měla furt pleť problém, mě už to tam vůbec nechytalo tady u hlavy, takže jsem to měla vždycky prostě strašně světlý a tady tmavý, což nevypadalo dobře, takže teďka jsem si vzala už jenom ten trojkovej peroxid a smíchala s barvou a dala jsem to jenom prostě na odrosty a takhle asi do pocať. A krásně se to sjednotilo konečně nevypadám jak plešatá a ta barva je fakt super, krásně vydrží a nepřijde mi, že by nějak extra ničila vlasy, takže ta je superová. A je to odstín 6.3 Dark Blonde. Dál jsem si koupila v CAčku tady tenhle ten náhradný náhrdelník. Je takhle takový růžičky, je strašně pěkný, strašně ráda ho teďka nosím, fakt úžasný. Takže jsem se teďka oblíbila. Tak moc pěkně vypadá ke všemu. A ještě poslední dvě věci. Už, konečně. Už to všechno, že jo? A mám tady dvě trička. Jsou obě z Taka. Jo, z Taka. Jsou z Taka. Jedno je takový obyčejný, takový sportovní, takový oranžový. Takhle a tam je napsáno Wild and Free. No, tak jo. Divoká a volná, super. To jsem, no, nejsem. ale vypadá docela pěkně, takový obyčejný a dobrý. A víte, že já miluju jednobarevný tílka. Tak jsem si musela koupit další barvu, kterou ještě ve svý sbírce nemám, ku podivu. A je to žlutý, je to extrémně žlutý, takhle tílečko. A mně se líbí tady tenhle materiál, který je prostě takový jakože čárkovaný, já nevím, jak bych to. Ale strašně příjemný materiál, a taky moc pěkně vypadá, hlavně s tímhle náhrdelníkem, vypadá božsky. Takže tak. No a tohle už je teda konečně celý video, já doufám, že se vám líbilo, bylo teda fakt hodně dlouhý tentokrát, tak doufám, že vám to nebude vadit, že vás bavilo, a že třeba nějaký věci si taky pořídíte, napište mi třeba, jestli už nějaký věci z toho máte. No a já se vám těším zase u dalšího videa, mějte se krásně a...